Čaute lidi, vítám vás do dnešního videa a dneska budeme pushovat Stewa, jak můžete vidět, a pro tento push si koupíme tenhle skin. Tenhle skin se mi líbí a dávám tomu tak 8 z 10 na to, že je to super rare, je mega dobrý. Máme tady 1000 powerpointů, ok, a jdem začít pushem. Takže nejdřív dejte odběr a like, už se blížíme k 300 odběratelům a jestli jste neviděli ještě video speciál nebo soutěž, no tak je to, že prostě za 300 odběratelů si koupím Brawl Pass Plus, takže dávejte odběr. Lidi, jestli jste se ještě nepřipojili do mého klubu, tak se připojte a to musíte dát odběr na můj WhatsApp kanál, kde je odkaz na připojení do tohohle klubu, nebo si to můžete normálně vyhledat, odkaz bude dole v popisu. Takže lidi, to bude z tohle videa vše. V příštím videu pushneme Stewa na 35 tier. A tohle z dnešního videa bude vše. Dejte odběr na můj WhatsApp kanál i na tenhle YouTube kanál. Podívejte se na video, co je tady nahoře v kartě, a tohle bude vše. Dejte odběr a čau.